program uspořádal spolek Charita dětem ve spolupráci s PVA Letňany a přesně jak říkal Mirek, tak se můžete těšit na úžasné hosty. Já bych popřál dětem z dětských domovů, aby se s nimi velmi krásně a vlídně zacházelo. Ale protože jsem pro dětský domov s Dádou dlouho dělal, pro dětský domov v Brně, tak vím, že tam všechny ty, včetně paní ředitelky, byly strašně příjemné, hodné a hlavně se starali a starali. Takže to všechno, kromě samozřejmě stromečku a dárečku, radosti a písniček, to všechno bych jim rád popřál. Ahoj! Kde to jsme? No jsme na představení. No vidím, ty to dlo, ale kde to jsme? No kde to jsme? Jsme hala číslo 2. No vím, ale kde? V Praze, v Letňanech. Ahoj! Jak se vám tady líbilo? No tak, nám se tady líbilo strašně, protože tady bylo hodně dětí. A my milujeme děti. Jo. A co byste popřál k Vánocům dětem? No asi. Dětem na celém světě. Tak všem dětem na celém světě, a kdy se co nejvíc usmívali. Protože úsměv, to je to nejhezčí. Já bych dětem moc přála, aby neztráceli víru v život, aby neztráceli víru v lásku a samozřejmě taky to, aby jim Ježíšek přinesl to, co se nejvíc přejou. Ale je otázka, jestli jim to může Ježíšek přinést. Co bych vzkázala dětem v tento předvánoční čas, hlavně spoustu klidu, pohody. Dětem z dětských domovů ty nejhodnější tety, klidné prožití svátků a aby třeba i oni našli tu správnou rodinu, v které se budou cítit doma. Last Christmas I gave him my heart, but the very last day I can't wait. This year, the same it broke tears, I'll give it to someone special. Once better now, twice shy, I keep my distance, but you still get. Tak já bych dětem z dětských domovů vzkázal hlavně, ať se jim splní to, co si přejou. A v podstatě, že není, je úplně jedno, odkud člověk pochází, nebo jaký štěstí nebo neštěstí v životě má. Vždycky to, jak se mu bude v životě dařit, nebo jak bude šťastný, záleží pouze a jenom na rozhodnutích toho člověka, stejně jako u všech ostatních lidí. A máte nějaký recept na úspěch? Za mě je to hlavně vytrvalost, ať už člověk dělá cokoliv, musí v tom vytrvat. Musí počítat s tím, že úspěch nepřijde za týden, za měsíc, třeba za 5 let, ale prostě musí být vytrvalej, věřit tomu a něco pro to udělat. A potom to třeba může přijít. Já si myslím, že to je naprosto jasné. Krásné vánoční svátky, šťastný nový rok, ale hlavně,
ať se mají moc hezky a užívají si život se vším všudy. My jsme s Mirkem tak spojení, krásně, my už jsme spolu několikrát moderovali a já bych úplně řekla to stejné, hlavně ať jsou šťastní. A já jsem hrozně ráda, že vznikají projekty, jako jsou tyto, a můžeme vidět, že děti jsou opravdu talentované, šikovné, a já strašně moc děkuju Janě, že tohle zprostředkovala a děti tady mohly vystoupit, takže hlavně ať jsou šťastné, ať jsme všichni zdraví, já si myslím, že to je to nejdůležitější. Zabírám, tak proč vám nepozdě, že spojili nás, ještě nezačal čas. Vy jsi skázal dětem, aby byli zdraví, šťastní a měli se rádi navzájem a hlavně to zdravíčko, to je nejdůležitější. Proč je důležité pomáhat dětem? Ano, je to velmi důležité a hlavně dětem z dětských domovů, protože nemají tu mateřskou lásku a nemají to obětí, a proto jim pomáháme aspoň v rámci kulturních akcí, kde je přijedou podpořit známé osobnosti, děti dostanou plno dárku a užijí si ten den. Ale co je nejdůležitější, že mají možnost vystoupit na jevišti a to jim dává to velké sebevědomí. A proto je mi ctí, že tyto akce mohou vytvářet a dětem dělat radost. Z mé strany velké poděkování. Dovolte, abych se před vámi uklonila a jednou poděkovala za děti. My děkujeme. Moc děkujeme.